Ahoj, právě jsem přijel z nedaleké cyklostezky na ulici Ferstrova v Olomouci, kde pro vás budeme chystat cihlový byt o dispozici 3+1. Pojďme se společně podívat. Přímo u domu se nachází mateřská a základní škola. Krásnou procházkou jste za 10 minut v centru Olomouce. U domu se nachází veškeré občanské vybavení. Těším se na vás osobně na prohlídkách tohoto bytu.